Dobrý den, vážení posluchači Žižkovcastu, tedy podcastu ze Žižkovky. Od mikrofonu vás zdraví Jan Peterka. Moderovat se mnou bude můj spolužák Šimon Prudíč. Dobrý den všem. V dnešním díle vám představíme paní učitelku magistru Moniku Hujerovou. Paní učitelko, vítejte v Žižkovcastu. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Paní učitelko, jak dlouho jste na této škole? Na této škole jsem 4. rokem. Víme, že u nás pracujete jako asistentka pedagoga i jako učitelka. Prosím, povězte nám něco o své práci. Ano, je to tak. Začala jsem jako asistentka pedagoga, ale v současné době u mě již převažuje práce učitelky. Obě dvě povolání mají určitě své výhody i nevýhody. Jaké školy jste musela vystudovat, abyste zde mohla pracovat? Vystudovala jsem pedagogickou fakultu na Technické univerzitě v Liberci, obor učitelství pro 2. stupeň základní školy. V aprobaci mám český jazyk a německý jazyk. Líbí se vám u nás na škole? Ano, na této škole se mi líbí moc. Co říkáte na zrušení 9. třídy? Musím říct, že úplně jednoznačný názor na toto téma nemám. Řadím se ke generaci, pro kterou je 9letá školní docházka naprostou samozřejmostí. Pro žáky, kteří se chystají na přijímací zkoušky, je 9. třída, která je zaměřená na souhrnné opakování a přípravu na přijímací zkoušky, nezbytná. Pro ostatní žáky je ovšem 9. ročník poněkud nadbytečný. Bezesporu obrovským plusem by byla také finanční úspora pro stát. Takže ano, asi bych si zrušení 9. ročníku za určitých okolností dovedla představit. Jakými jazyky ještě mluvíte? Mluvím německy, částečně anglicky, dříve jsem se jako samouk zabývala italštinou a na vysoké škole jsem měla španělštinu, ale to už je dávno. Jak trávíte volný čas? Volný čas trávím nejraději s rodinou, výlety na kole, v zimě na běžkách, ale musím se přiznat, že si užívám i každé chvilky, kdy nemusím dělat nic a jen odpočívám. Máte doma nějaké zvíře? Ne, žádné zvíře doma nemáme. Cestujete ráda? Které země jste navštívila? Cestuji moc ráda a jelikož mám ráda teplo, tak především do jižních zemí. Navštívila jsem Španělsko, Řecko, Itálii, Chorvatsko, Monako, Vatikán a také naše okolní státy. Máte oblíbené místo, kam se ráda vracíte na dovolenou? Ano, mám, je to určitě Chorvatsko. Jaké je vaše oblíbené jídlo? Mám ráda klasickou českou kuchyni, takže je to svíčková s knedlíkem. Máte ráda Vánoce a Velikonoce? Věnujete jejich přípravě hodně času? Vánoce mám ráda a jelikož mám 3 děti, vánoční atmosféru si moc užíváme. Menší přípravy u nás probíhají hlavně v čase začínajícího adventu. Co se týče Velikonoc, ty moc ráda nemám, takže pokud je to jen trochu možné, odjíždíme s rodinou na tyto svátky pryč. Pečete ráda? Co nejraději? Pečení není zrovna mým koníčkem, ale čas od času se této činnosti také věnuji. Nejoblíbenější je u nás bábovka a míšařezy. Posloucháte ráda hudbu? Máte svého oblíbeného umělce či kapelu? Hudbu poslouchám nejraději při jízdě autem, ale oblíbeného umělce nemám. Paní učitelko, děkujeme vám za příjemný rozhovor. I já děkuji a přeji všem posluchačům krásné dny. Milí posluchači, děkujeme vám za pozornost a těšíme se na vás v dalším díle Žižkovcastu, tedy podcastu ze Žižkovky. Ahoj!